What you poppin', what you poppin', the mozy? What's poppin', my bro? Ty vole, tak co? Máš něco? Let's go, bro. Jo, tady za rohem se daj to. Bylo mi zám. Třeba mám ale ještě chavion. Yes sir. Já jsem tam byl, to jsou vůle takový ty vůle. Malý byt jak u nás ubytovky. Jo, takhle. Takže já už jsem na všecky vůle ček. Dobrý dry, bro. Gracias. Do piče, potřebujem vole víc, jakože, aby našlo víc na ty baráky, no. Yes sir, to bych chtělo tak, třeba nevím, vole. Pěti tam jumpnout prostě. Pěti jumpnout barák, vzít každej vole, jednu, dvě skříňky a nohy na rame. No právě, no, musí to být rychlý, vole. Yes sir. Pak hopnout do auta, vole, a je do piče. Yes, přesně tak, jak říkáš. No vole, včera se to posralo trošku, ale ty pičo vole, aspoň jsme se poučili. Jo, jinak mám zmapovaný nějaký místa. Hele, já mám to... Já jsem tady a poběhl jsem downtown, našel jsem jenom tady ty barák. Všude jinde. Mám ve Vinewoodu nějaký baráčky. A jsou docela daleko od sebe, takže by se dali jako všechny udělat. Okay. Bad. Tak to dneska můžeme spouknout. Jestli teda někdo dojde. No, doufejme, vole. Trace tam, vole, čumí na kontejneru už tak hodinu. Ale já si do bloku odvezu semínka, vydám si nějaký věci, vole, do skříně. Yes, sir. Mavej, mouzi. Budu otav. What's poppin? What's poppin, mouzi? What's poppin? Spooky. Kde je Trace do piče? Jo, je to baraku, no. Piče, myslím si, že on tam, vole, zakácel mě. Za forum. No, nemáme jít, vole, teď národový basket? No měli jsme jít v 8, no, vole, nevím, jestli tam někdo je. Nemám kontakt na Kejnýr. Zkusím, vole. A Kejnýr říkal, že bude v tom, vole, v kostele. Piče, ale se... dobrý drip. Fly as fuck, mabo. Díky, bro. Já bych se tam musel kouknout, pofilit. Yes, můžeme nám zajet, doufám, že nemám zase, vole,
Takže mix con ropa falsa. Cansó please tell me how. Auto. No tak? Yes, sir, yes, sir. Tady, tady je net, vole. Tady, co jsem se naučil. To nevím. Nebo se. Čau, čau. Papín. Čau. Hola, hola, hola. Hola. To je Felíš. Pro Americano. Ty kokos. Pěkné kolko. Díky, díky, díky. Nejdete na basket? Basket? No yes, máme sraz na rampě, nevím, že nás tam bylo asi 12, tak dneska jsme si řekli, že se 7. Jaj. Pivka, berte pivka nebo něco. Pivka, jsem zposlal s pivkama, víš, kolik jste pivka, ty kokot? Ty pičo, nevím. Jedno basa $3,000, ty kokot. Tak to je, budu hubit, dobrý, nic. Dobré. V YouTube to tak bylo. Kokot. Ok, ok. Cia. Hej, tak mám čas, černoušku. Můžem pokytat. Stav, ty víš, kde jsem, když se ptáš, mě v bloku. Napsal ti, že přijde? Ne, on ví, už je tu, vidíš. Kde to je? Stav. On sap? Hej, poslouchejte. Nebyl tady nějaký borec, víte, a ten čem nějaký storyčko. To jsem byl já, vole. To jsi byl ty? Ty. A ty do koho jedeš tady bomby? Ty, řekl jsem ti svůj názor, ne? A koho zajímá tvůj názor? Tvůj názor vůbec nikoho nezajímá, chápeš? Jasné, jasné. Tak si příště uvědom. Hold up, hold up. Dej. Teď povedz to na kameru. Ty na koho ukazuješ? Třeba protáhnu teď prst. Povedz to na kameru. Tak aby se neměla v prdeli. Ty co děláš, piču, ty si mě tady ještě budeš nahrávat? Děláš piču? Tak klid ne, vole, nebuď tak přehrocený, brácho. Tak ty do koho tady jedeš? Jo, prdele, vole, třeba. Podej mu. Au. Pitko, pitko. Ale dej mu. Je to aspoň živo, je to aspoň živo. Ne. Jsi piči. Počkej, já to dám, já to dám, já to dám. Eroty. Oh, zasedla. Tam, tam, ne, nedaleko od ťahovky, od šerifské stanici, jo, pri garáži. Damn! Bombice, bombice. A granáty padajú na ksichty. Uvidíme peknú prdelku zadu. Tak co? Kam jdeš? Kam jdeš ty ze mě, braši? No povedz, kam jdeš? Pakuj se do piče z mýho bloku, vypadni odsud. Z mýho bloku si pro tebe dojdu. Vypadni, vypadni. Mal jsem 8 lidí. Natáčet si to budeš, ty zmrde. Co tady běháš, pičo? Sedej, pičo.
odpadl. Halo, jsi v pohodě? Mrtvalo. Jo, to vlastně natáčím živě, počkej. Vstavej! Pomož mu, ne? No já jsem tady beatnul jednoho černocha. Jo, jsem viděl na IG. Já, on to neunes a boxerem mě vypnul. Jo, co to bylo snad? Kud je ten černošku? Nevím, jmenuje se... Na Instagramu se jmenuje Ace. Kuky, musíš si... Jo, si to poslal mě, nevím proč, počkej. Dobře. Ace? Yes, Ace. Já jsem to sam potřeboval. No ne, ono to nejde číst pro chat, vole. Jdem si asi zaskákat, vole. Připravuji číslo na sanitku. Hej, jsi král. To doufám, že na... Že... Počkej, jde dá beko? Ne, to nejde káma. Jako už mi píče ten Ace zase. Dávej bacha na slova. No hej, hej, Ace, ty znáš Ace z Instagramu? No teraz mi, teraz no, tak, som s ním písal. No tak pozri, dostal u mne vole v bloku na držku pičo a ešte mi pak dojebal boxerem. Počkej, vy ste tí, čo sa tam byli na tom bloku. Yes. No my sme išli okolo autom. Dostal, jo, ja som napísal, dostal, čo mám za starú hlavu a on, že ty do koho ideš. A ja počkaj, keď to pičovina dojdeš na rampy a nerozpadne sa ti to auto, tak máš u mňa maximálne tak pivo. A keď říkal, že má hlavu a kuň a on si prijel ke mne na blok, že mi rozbije, dostal přes piču, pak by tak boxera. Ja, to je lavička. Tu na bratu. Hovno. Tady, přeparkuju auto. Tě počítáme ten cash, neptej se proč klasou black. Já chci jenom rek, všechno dělám pro svůj gang. Čory na mým klině tver, máma look at me. Já zvolnil jsem si sen. Jedna, dva, laroj up, zítě to je chlap. Já chci kvap, brko v pravý ruce, v levý kap. Ha, chtěj mě vidět down, ale zářím jako star. Hops na mě tahají gun, pinky smile, chcítím fuck. Smrdi nemůžete mi dostat, flip z repera udělám povzdar. A náš bis, kosa, nostra, nesrkej nos tam kam nemáš. A nevolej fotra, až tě pičo podělám. A nevolej fotra, až tě pičo podělám. Ze streets došli dělat prachy, došli dělat stacks. Ty ego je zpátky na tracku, back on the track. 100% real v textech, není žádný cap. Jak naběhnem do studia, všem se zvedáte. Všem se zvedáte, já jsem v klidu na zádech backpack. Icy drip, za pasem glizzy, zlatý zuby swag. Flex, flex, dávám money dance. Jeba zmrdy ze zámoří, dávno spadla klec. Non so predy, na mých zádech stále terč. Když vidím ty klauny ve full gearu, tak mě chytá křeč. Klep, klep, pleskám, si frajer. Dám tam z vás každej, má prdel. Jebat na pravidla, na prvním místě vždycky brat. Fuck the cops, free Cezar.
odpálím tu kariéru jakože Allahu Akbar. Já bych jim utek, kámo, kdybych nebyl debil. Na mě už chtěli poslat minimálně na 5 let, vole, a dostal jsem pokutu za 2. Já za 5 kilo a podmínku. Dostal jsem pokutu za špatný parkovat. To je dobrý, ne? No, to je co tvoj. No ale vole, tam jsou dobrý věci, jako tam byly, brácho. Sebrali? No jediný, co mi nechali, tak je ten pytel, co jsem ti podal, ale nemůžu ho zabohat rozbalit. Takže ne... Pytel 20 gramovej, tam to moc nebude. Já vím, ale vole, je to rozbalit, já nevím, kolik má jedna bankovka. Ta nemá ani gram, ne? Nevím. Ale 20 gramový pytel, vole, spíš. Nevím, tak třeba 20 gramů může mít ty vole litr, vole. Aj, vole. Se líbí, vole. Já koukám oba doprava, vole. Jo, to je dobrý. Nevím, no asi. Ale nejsi ty můj bratrnec? Pozor slov. Ty píčo. No ne, vole, potom na ten barák potřeba, abychom tam šli aspoň ve dvou, vole, nebo ve třech nejlíp. Prostě plný aut. A jeden stojí venku a hlíp. Yes. Já ne, a těm fízlům nevěřím ani, vole, na smizi oči. Ok, ne, no. Jakože já nevím, vole, Maro, jakože... Nevím, co by mu na tom sedělo, jako brácho. Dič, vole, nevím, vole. Nebo to byl tvůj brácha, ne, co vole? Jo, strejdou. Jsme zde všichni půjdu. Musíme vymyslet, kde koupíme to, vole. Ty semínka. To. No, každopádně už jsem bez brojáku, jo? Hej, rozpověděl.
Kolik stalo to, vole, ta devítka? Ty piče dvojku, vole. Ještě máš, ne? Jo, mám ještě nějaký prachy, ale přemýšlel jsem, že bychom to, vole. No piči. Oj! Oj!